Dobré, nedělní odpoledne, dámy a pánové, vítejte v areálu u Černé věže. Setkáváme se tady dneska při čtvrtém dílu talk show Domácí hosté. Já jsem si tady hned na začátek vrazil do Stojanu, my jsme původně ty stoly měli tři. A nebudu tady uh, opakovat scénku s Hořímá panenko od Miloše Formana, uh, že bychom zhasli a počkali, až se nám ten třetí vrátí, protože pak by tady kolega Žůrek a paní Žáková mohli přijít i o svoje stoly. <laughs> Ale nicméně, kdybyste někde takový podobný v Drahanovicích viděli, tak nám ho prosím vraťte. Děkuji. <laughs> Tak to je jenom tak na no, začátek. Tak, takže tady se dneska vyšetřuje ztráta toho stolu. Jo? Kvůli tomu jste mě pozvali. Případ ztráty barového stolku. Máme tady dva skvělé hosty. Paní Zdenku Žákovou. Já nebudu zdávat, omlouvám se, že zůstanu sedět. Kterou nemusím asi nějak šířej představovat. Drahanovická výrazná osobnost, první Kastelánka Černé věže. A zároveň dlouhé roky taky členka Rady místní akční skupiny Haná, členka spolku U nás, který se stará o barokní sípku v Ludéřově. No a pak tady máme radního pro kulturu a památkovou péči Olomouckého kraje a taky bych mohl říct kulturního aktivistu a jak vidíte, tak i sportovce a mého kamaráda, takže s dovolením budu tykat Jana Žurka. Dobrý den, No a protože vy dva oba máte vztah ke kultuře a ke kulturnímu dědictví, tak já bych tady to naše dnešní setkání začal dotazem, co je podle vás vlastně kulturní dědictví. Tak já to vezmu tak trošku všeobecněji, protože kultura, kulturní dědictví to vlastně má kořeny úplně v pravěku. Kultura života, kultura bytí, kultura chování mezi lidmi. Jo, a potom vlastně už ta kultura taková, o které teď chceme více mluvit, kdy už někdo něco umí, něco ukáže, ale hlavně kultura je o setkávání, o přátelství a o nějakém tvoření. A ty možnosti jsou úplně úžasné. Honzo, ty máš kulturní dědictví na Olomouckém kraji přímo v Gesci, tak už si na to přišel za ty čtyři roky? No, už se blížím k tomu zjištění, ale já bych možná rozdělil kulturní dědictví na to hmotné a nehmotné. To hmotné to jsou vlastně ty památky, o které pečujeme. Ne všechny musí mít status zapsané kulturní památky, nicméně můžou to být různé významné stavby, paměti, hodnosti a to nehmotné kulturní dědictví, to můžou být vlastně i různé zvyky, obyčeje. Vím, že tady v Ludémřově se udržuje jedna tradice, kterou jsme v loňském roce zapisovali na seznam nemateriálních kulturních statků. Stejně tak tady v okolí žije folklor, žijí tradice a i to je jako nedílná součást vlastně toho našeho kulturního dědictví. A my vlastně na Olomouckém kraji máme koncepci kultury, kreativity, památkové péče a jeden z těch pilířů péče o kulturu je živé kulturní dědictví. A já vlastně se snažím o to, abychom na kulturní dědictví koukali nejenom na něco, co tady je a máme to chránit, ale máme to také rozžívat, máme, máme vlastně se snažit to kulturní dědictví uvádět do nějakého nového kontextu. A možná, že vlastně i příklad té dnešní události je příklad nějaké soudobé kultury, diskuze, setkání, v prostředí nějaké památky, a tím vlastně Zdenku dneska dílčím způsobem naplňujeme i ten cíl živé kulturní dědictví, tak jak si to přece vzal Olomoucký kraj. No tak to je perfektní. A já doufám, že za to dostaneme časem třeba nějakou cenu. Využiju toho, že jsme teda v areálu u Černé věže, bavíme se o kulturním dědictví a teďka, když odstoupíme od toho vlastně obecného vysvětlení, co je to kulturní dědictví, tak si představte, že jste takovouhle Černou věž zdědili. Tak co s ní budete dělat? Jaký pro ní vytvoříte plán, paní Žáková? No, když začala ta myšlenka, což je asi kolem roku 2000, tak v první řadě to bylo tím, že se začaly vracet tady ty majetky, které nebyly obecní. A když se to vrátilo do obce, tak teď co s tím, že? Takže myslím si, že ta doba byla přiznívá k tomu, aby se opravdu s tou Černou věží něco udělalo. No a vznikl ten plán, že se udělá obnova Černé věže, zachrání se, bude dál, ale bude pěkná, protože Černá věž, jestli víte, od čeho to pochází, jo, a což nemůžou pochopit Pražáci nedávno, říkali, vy naháne máte všecko jináč, proč máte černou věž a ona je bílá. Jo? No, tak jsme jim říkali, no to je právě ta hádanka, která přichází z minulosti. No, jsou tam dvě možnosti, jedna je podle toho, že v dávné době vyhořela, byla celá očouzená, a nebo druhá byla zdobena z grafity a ty z grafita na dálku vypadaly úplně černě. Takže takhle se nám ta, ten název zůstal a zůstane asi na pořád. No a představte si, že jste tu věž no. jako zdědila vy, rodina Žáková. <laughs> jo. Tak co byste s tím dělali, s takovýmhle majetkem? No v dnešní době se v tom dá bydlet jenom jako letní sídlo. <laughs> že jo? Ale jinak si myslím, že to, co tak věž získala vlastně tu muzejní podobu, že to je pro ně to nejlepší. My vlastně na Olomouckém kraji vlastníme celou řadu kulturních památek a některé z nich vlastně v budoucnu budeme opouštět. Takový dobrý příklad určitě tady vlastně znáte. Tady to byla, myslím, i nějaká dílčí kauze i v Drahnovicích. To jsou nové zámky. Na nových zámcích je vlastně dneska ústav, který postupně je v procesu deinstitucionalizace a myslím si, že do, do, nějakých deseti let vlastně žádní klienti na nových zámcích nebudou, protože budou v těch menších zařízeních. A to je nějaký dlouhodobý proces, na jehož konci mimo jiné bude vlastně i opuštěná kulturní památka. A Olomoucký kraj v tu chvíli bude před rozhodnutím, co s těmi novými zámky. Možná, že s těmi novými zámky se zrovna najde ještě nějaký, nějaké využití, nebo se to prodá, prostě, nebo, nebo, to bude sloužit nějaké krajské příspěvkové organizaci. V tuto chvíli nějaká jasná vize není. Nicméně nové zámky jsou tady ještě relativně blízko do Lomouce, v relativně dobrém stavu a tak dál, ale kraj takto opustí celou řadu dalších objektů na svém území a mnohé z nich budou mnohem vybydlenější, budou ve stavu, kdy se bude muset řešit ta budoucí náplň a ne všude může vzniknout expozice, ne všude může vzniknout hotel. V tu chvíli je potřeba hledat nějaké další modely využití a otevírá to skutečně velké možnosti nejenom právě pro kulturu, ale i pro biznis. A myslím si, že to je zajímavá otázka, před kterou vlastně jako kraj stojíme. A teď já říkám jako kraj, ale nemyslím tím pouze Olomoucký kraj, myslím tím i obce, které se můžou nacházet v podobných situacích, protože vlastně toto je dobrý příklad a relativně jednoduchý příběh. Tady máme v centru obce památku, expozici, je logické tady vlastně jak reflektovat tu, tu, minulost té obce nebo další, další fakta spojená tady s místem, ale skutečně toto asi není možné dělat úplně všude a je to zajímavý téma, před kterým si myslím, že v budoucnu budeme stát mnohem intenzivněji. Tak a já bych teďka udělal takové historické okénko a připomněl jenom zásadní milníky v historii Černé věže, než se dostaneme k té poslední rekonstrukci, která tady proběhla a co jí vlastně předcházelo. Takže první zmínka o tvrzi tady v tomto místě z roku 1351. Ta tvrz měla obranou funkci v počátku za husických válek, pak byla a v roce 1567 proběhla přestavba na obytnou tvrz. Pány ze Stvolové bylo doplněno schodiště, byla doplněna okna, protože do té doby to byla vlastně strohá stavba, kde se mezi patry pohybovalo prostřednictvím žebříků, byly tam jenom střílny. O fasádě se grafity tady paní Žáková mluvila, takže to byla vyloženě renesanční přestavba. V roce 1723 pak Tvrz byla spojena s panstvím v Čechách pod kosířem, odkoupena rodem Silva Taruků a od té doby byla taky neobydlena. Potom další letopočet, který je zajímavý, je rok 1805, kde Tvrz až na zeď a věž byla zbourána. Takže tady ta vlastně památka, kterou tady dneska vidíme, ta opravdu jako zřejmě přežívá úplně od počátku, ale kolem ní se ten prostor velmi proměňoval. V druhé polovině 19. století pak byla opatřena tou typickou routovou střechou, která je opravdu jako mimořádná i v rámci České republiky, je takových památek jenom málo a stala se součástí cukrovaru. Pak samozřejmě za prvních let totality v roce 1949 byla z cukrovaru vyňata pro památkovou hodnotu. V roce 1963 proběhla ta rekonstrukce, kdy se ze dne na den stala z černé bílou. Byly provedeny i některé neodborné úpravy, byly špatně položeny parkety, věž potom bojovala taky s vlhkostí, takže o tři roky později v roce 66 a pak v roce 72 byly provedeny nějaké opravy, které to měly Vlastně uvést zase do nějakého standardního stavu. No a v roce 1977 Černá věž připadla obci a až v roce 2002, respektive v roce 2003, proběhla ta poslední rekonstrukce, včetně tady toho krásného areálu. A to už jsme v době, kdy v tom byla angažovaná paní Žáková, takže já bych se teďka chtěl zeptat, jaké jsou vlastně vaše vzpomínky na Černou věž v dětství a potom, jak jste postupně došli k té rekonstrukci a co kolem toho bylo všechno potřeba udělat. Co se týče dětství, tak tady ta věž byla taková trošičku záhadná stavba a kluci a ti odvážnější tam lozili spodním okinkem dovnitř. Jinak se do věže dalo jít podívat tak, že na vrátnici byl klíč a mohlo se do té schátralé věže nakouknout. V podstatě tam vůbec nic nebylo. Tak rozhledna to je takové sporné, vidíme jenom na svou obec. A to bylo to dětství. No, ty povídačky o té tajuplné jako podzemní chodbě, ty nás teda naplňovaly nejvíc, ale po opravě, která teda vznikla, tak už opravdu tam žádný náznak žádné chodby není. No a když byste potom teda měla připomenout tu dobu, kdy jste se rozhodli, nebo kdy se na obci rozhodli tu věž opravit a, a vlastně přivést do takového stavu, v jakém a to tady vidíme dneska, tak uh, jakým způsobem vy jste se uh, v tom angažovala nebo jak vy jste k tomu přišla? Víš, to je sranda, že já jsem nad tím přemýšlela, já to vůbec nevím. <laughs> Protože to tak nějak vystalo samo od sebe, nebo já fakt nevím. Protože jsme se o tom bavili s paní starostkou Lichnovskou, a když ona potom začala vlastně o té rekonstrukci přemýšlet, že vlastně se museli udělat projekt, muselo se udělat tady tohle. A vlastně tenkrát začali vlastně dotační tituly, začal SAPAR, začali tady ty a ta podpora toho kulturního dědictví a i těch uprav, ta investiční. Takže se tady to všechno připravilo. V tom jako nemám já prsty, no to zase jako nemohu říct. A když se to připravilo, tak už jsme udělali výbor připravný a ten měl právě tu ten úkol, jako tu věž okrášlit, vymyslet, co tam dát, vytvořit publikaci. Jo? A to vlastně byly ty začátky, které začaly už v roce 2001. A v roce 2002 nahody jsme tu věž slavnostně otevřeli. A jaký byl teda konkrétně váš úkol v tom výboru? Co byste měla na starosti kolem Černé věže? No, Jiřínko, když řeknu, tak všecko jsme měli, že jo? Tady vidíme další kulturní aktivistku v hledišti, Jiřinu Janečkovou, ta už byla hostkou talk show. Ano, paní starostka oslovila osobnosti, ať to bylo ze strany Sokola, knihovníka pana Chudíka, ředitelku školy paní Pospišilomu, pana Řeznička, tady toho, on byl takový sběratel starých věcí a měl rád historii, takže jsme se scházeli a vymýšleli a tak pomaličku se rýsovalo to, co tady vzniklo. Samozřejmě bylo do toho, tady do toho projektu zapojeno muzeum, já jsem teda spolupracoval s panem Himmlerem, tenkrát to byl historik Olomouckého muzea, teď je to ředitel Přehovského muzea, jestli se nepletu. A, pak ještě jsme připravovali projekci, pan Mrázek natáčel, připravoval natáčení k otevření Černé věže. Vystava fotografii, sbírala jsem fotografie od lidí. No a chodila po babičkách a zjišťovala informace a drby, když to řeknu takhle, protože lidi skoro nejvíc zajímá takové tyto tajuplno, jo? Kolem té věže, co bylo a jak se tady žilo. Takže tak jsme to vytvořili. No a máte nějaký jako drp, který vám nejvíc utkvěl v paměti o Černé věži? K věži se váže taková pověst, že Jan Drahanovské, který vlastně tady vlastnil celý ten statek, tak chtěl část toho statku prodat obci, tak pozval radní na hostinu, zabil volá, sud piva, ti to všechno snědli a nic nekoupili. <hým> Takže to je taková typická vlastnost Drahanovic. <hým> A když teď můžu trošku odbočit, protože jsou tady čtyři obce. No, směj se, směj se. Já jenom přemýšlím o tom svým chybějícím stolu. <laughs> A... když tady, jako řeknu, naše místní části, Lhota, Ludeřov, Střížov, Knížky. každá ta část má úplně jinou charakteristiku, jako lidskou. Jo? To, jako poznáte, až když těma lidma tak něco chcete od nich něco vědět z minulosti. Někdo si toho váží, někdo tím pohrdá. A to je taková zajímavá práce, která není nikde vidět, ale je velice přínosná. Vy jste potom byla první kastelánkou Černé věže, pokud se nepletu, a mě by zajímalo, jaký byl zájem. Když jsme otevřeli Černou věž, museli jsme si připravit listečky, aby tam opravdu vlezlo jenom těch 20 lidí a hlídat to tady u vchodu, protože zájem byl enormní. Jo? Ty oslavy byly velice pěkné, tady to byla teda jenom zahrada, ale do věže na novou výstavu, novou expozici se chtěl podívat každý. Takže to bylo velice pěkné a najednou v těch lidech bylo jako něco takového, Bych řekla že se v nich něco probudilo, jo? nějaký takový to, ne národní hrdost, ale taková ta hrdost je místní obce, že tady něco máme hezkého. To je vlastně hezké tady ty první roky, když k něčemu jo. takovému dojde, že? A, ale ono to vlastně postupně začne opadat. A ti místní, kteří kolem té památky denně chodí, tak už nemají potřebu tam přijít třeba po druhé, podívat se na novou výstavu nebo... Jak to vnímáte tady tohle vy? Já jsem četl v nějaké publikaci, kde bylo vyloženě, že ano, po tom otevření tady dokonce byla nějaká návštěva ze Spojených států, z Austrálie, takže to někdo jako velmi evidoval. Když jsme tu byli. návštěvu, když teda... Uh, Objevili se tu manžele z Vídně a byli to potomci rodu Drahanovských a byli velice rádi, že teda se tady s tím místem tak něco jako tady tohle stalo. Ještě někde teda žijí nějací potomci, kteří k těm Drahanovským patří a jmenují se vlastně příjmení mají Drahanovští. Byl jsem teďka asi před měsícem na oslavách ve Skrbení, kde taky vlastně pozvali potomky z Rakouska, přímo těch skrbeňských. A velmi mě potěšilo, protože na výstavě, kterou tam místní připravili, tak mezi obrázky byla i Černá věž, protože tam je nějaká konexe evidentně s tím rodem skrbeňských. A ten baron, který vlastně přijel z Rakouska, tak procházel si tu výstavu a když šel kolem Černé věže, tak na ní ukázal prstem a úplně se rozzářil, Tak to mě tak jako potěšilo, že Černá věž je asi opravdu v některých kruzích jako výrazná stavba. Honzo, já přejdu teďka asi plynule k tobě a zeptal bych se, protože za to vlastně první volební období, co si na Olomouckém kraji si určitě procestoval většinu obcí a viděl spoustu občanské angažovanosti a památek, které se podařilo vlastními silami opravit nebo znovu uvést do provozu, tak máš nějaké příklady, kde se konkrétně teď zrovna něco takového děje, co se vlastně dělo před těmi 20 lety v Drahanovicích? Asi bychom to mohli rozdělit na, to, na ty majitele. Máme památky vlastněné třeba přímo Olomouckým krajem, tak my jsme vlastně v loňském roce dokončili rekonstrukci Červeného kostela v Olomouci. Je spousta výborných příkladů rekonstrukcí, které dělali obce, kdy vlastně obce pečují o své kulturní dědictví, stejně tak různé farnosti a církev. Já bych možná vyzdvihl takový příklad, který jsme letos ocenili také v cenách Olomouckého kraje v oblasti kultury. Zjednoduším název té kategorie v péči právě o kulturní dědictví. Je to kaple svaté Any, někde v Jeseníkách, vlastně poblíž Rejvízu. A je to kaplička, která dokonce neměla ani památkovou ochranu. Byla to v podstatě už ruina a spolek místních vznikl právě s zájmem o záchranu tady té kapličky, dali ji dohromady, rozžili dneska tam probíhají svatby, probíhají tam různé kulturní události a právě třeba různé fundraisingové akce, různé akce, v rámci kterých vlastně přijedou třeba umělci odinut a ten výtěžek se použije na rekonstrukci té kapličky. Přitahují pozornost na to místo a Myslím si, že to, že to je skutečně úctyhodný příklad toho, jak něco může vznikat ze spodu a může to motivovat i další aktéry, další lidi k tomu, aby se pokoušeli o něco podobného. Já bych ještě se vrátil k tomu Červenému kostelu, protože my tady máme vlastně úplně v menším měřítku, teda, ale vlastně tady se podařilo před pár lety uh, odkoupit kostel českobraterský, evangelický, taky s pomocí mimo jiné evropských dotací z něj udělat uh, galerii. Teďka v posledních měsících se nám to vlastně velmi hodilo, že se tady tahle akce uskutečnila, protože po tom, co jsme zavřeli školu, tak jsme potřebovali někam přemístit výuku a tady ta galerie najednou vlastně posloužila jako takový nouzový prostor pro školu. Ale uh, vraťme se k tomu červenému kostelu, protože tam to taky nebylo úplně jednoznačné, že se ta rekonstrukce podaří a vím, že ty se v tom docela angažoval. Tak jenom kdybys vlastně připomněl, co, jak to tam proběhlo. A na začátku června Olomoucký kraj viděl jsem tebe a zástupce vědecké knihovny Olomouc, že jste přebírali ocenění města za počin roku 2023 a to byla právě tady ta rekonstrukce a otevření Červeného kostela. Tak jenom možná, kdyby zkrátce připomenul, jak to proběhlo kolem Olomouckého Červeného kostela a třeba tam pozval. Tak dneska Červený kostel je vlastně přístupněná kulturní památka, kde skoro každý den probíhá nějaká kulturní událost a zároveň je tam zajímavý výstavní program. Dneska vlastně tam můžete vidět například ukázky restaurování knih. Stejně tak tam můžete vidět vlastně i, to, i ty nástroje, se kterými restaurátoři pracují, takže určitě doporučuju. Vím, že hned po prázdninách tam bude další zajímavá výstava Starých kuchařek, a opět se čerpá z toho bohatého knihovního fondu, vlastně jedné z nejstarších knihoven v České republice. A ta rekonstrukce toho červeného kostela je takový pro mě v něčem nepochopitelný projekt. Je to projekt, který jsme. Zdědili. My totiž máme skutečně úžasnou knihovnu, jednu z největších knihoven v České republice, ale vlastně to minulé vedení kraje se rozhodlo investovat do toho kostela místo, aby se věnovalo vlastně té knihovně samotné, takže. Knihovna stále je v určitých provizorních podmínkách, ale má teď ve zprávě i tento objekt, on vlastně v minulosti sloužil jako depozitář a když se začala ta rekonstrukce, tak bylo jasné, že se ten objekt zpraví, zrestauruje, zrestaurují se ty interiéry, že vznikne přístavba, že tam budou probíhat nějaké kulturní události, ale neexistoval úplně nějaký konkrétní plán, nějaká úplně jasná vize. Takže to byla možná ta věc, které jsme se hodně věnovali v těch minulých letech. A stejně tak vlastně bylo zvláštní, že celá tahle akce odstartovala bez nějakého externího financování. Ono to stálo 170 milionů korun. Původně se to vlastně mělo dělat výhradně za krajské prostředky. Nakonec to dobře dopadlo a vlastně povedlo se nám uh, sehnat 100, 132 milionů korun z evropské dotace. Tak je, jestli tvé otázníky směřovaly tady tím směrem, tak snad jsem zodpověděl. Nicméně myslím si, že dneska je to určitě místo, které stojí uh, za navštívení a stává se pevnou součástí té kulturní scény ve městě. No a my se teďka podíváme do jedné naší místní části, a to do Ludéřova, protože tam v roce 2004 nebo 2004, Jsem rád, že jsem na kole, protože tam jít pěšky dlouho, je dlouho, jako dlouhá cesta. Přesně tak, ale dá se to skvěle, jako na kole je to opravdu otázka pár minut, je. V, roce... jste to? <laughs> v Ludeřově v roce 2005 vzniklo občanské združení u nás. Za jakým účelem jste, paní Žáková, v roce 2005 založili spolek u nás? To byla taková zhoda okolností. Původně obec měla záměr tady tu budovu zbourat, tu naši barokní sípku která je v současnosti barokní sípka. Předtím to byla jenom sípka. Původně to patřilo družstvu, pak se to vrátili obci a obec se nenašla pro to záměr. Takže jsme se tak trošku zmobilizovali v počtu asi 15 a snažili se vymyslet, jak to zachránit, jak to udělat, protože to není snadné. To tady i pan Žurek mluví o tom, když máme něco schátralého, tak co s tím, že? opravit to a co s tím. A první myšlenka, než jsme se scházívali a přemýšleli, co s tím, potom se nám objevila taková jedna, jeden človíček, který je navrhl, že by tam chtěl udělat kovárnu. A to byl takový první impuls, protože v ten moment se nám tak nějak ukázalo, že vlastně v určité části sípky by byla kovárna, z toho by se vlastně ta sípka živila, řekněme, nebo něco, lidi by se chodili dívat na to. No a v tom momentě do toho vstoupila paní architektka Iveta Tytilková, která se ujala projektu a ten projekt vypracovala. Takže měla tam být kovárna dole, na vrchu měly být takové společenské prostory. No, ale musím říct, že za těch téměř 20 let se to všechno hodně změnilo, protože to je asi ten vývoj. Jo? Jako takhle, je první myšlenka a potom, protože kováři mezi tím, tak řekněme, udělali školu, odešli do světa, tak jsme je neměli, takže teď se muselo vymýšlet, co dál, co dál. No a taky se museli zhánět penízky. A místo kovárny tam vznikala vlastně řemeslná dílna která je teď vlastně hojně naštěvovaná a pořádají se tam, což tady asi všichni návštěvníci vědí, pořádáme tam workshopy, dělají se tam svatby, dělají se tam oslavy, zkrátka plní to plně takové to kulturní zastoupení v té obci. A co se týče dotací, jestli teda je můžu trošku vyjmenovat, takže 2005 jsme začali a 2010 jsme otvírali první část expozice, která obsahovala fotografie z minulosti Ludéřova, jako z historie Ludéřova. No a tím se nám to začalo tak krásně nabalovat. Pak jsme udělali sociální zařízení, pak jsme udělali tu dílničku. No, žádali jsme, kde se dalo. Jo. Žádali jsme i Olomoucký kraj, který nám přispěl maličkou částkou. To tam ještě Honza nebyl? Žádali jsme i OKD, jako pana Bakalu, kteří nám také přispěli. Takže bylo to velice zajímavé a bylo to spoustu práce všech kolegů. Nedá se vždycky říct, že to dělá jeden. Vždycky je to vlastně o tom, o tom kolektivu, o tom přátelství, o té ochotě něco vymyslet a něco udělat. A to jste mi krásně nahrála na otázku, kde jsou teda limity nějaké občanské angažovanosti. A kdo si vlastně může dovolit podílet se v obci na takových projektech, trávit víkendy, opravou barokní sípky? Hmm, to je otázka. Nám bylo všem kolem 50, když to řeknu, a dozráli jsme už do takového stejata, kdy děti už byly velké a my jsme si říkali, co budeme na důchod, že? <laughs> ale nikdo nevěděl, že se to rozjede do takové velikosti a že se nám to takhle pěkně podaří. No a teď vlastně, když jsme seniorští, tak máme tolik práce pořád a tolik radosti nám to přináší, že si myslím, že si nemůžeme stěžovat. Což je vlastně hezká ukázka toho, jak skupinka lidí v tomhle věku se takhle chopí nějaké myšlenky a jde zatím. A Honza byl vlastně svého času taky vlastně takovým lídrem divadla Nacucky, které bylo původně vlastně studentským souborem, který vznikl v roce 2003 a postupně se vypracoval do dnešní uznávané scény se sídlem na dolním náměstí s kavárnou, s galerií. Byly tam nějaké milníky vlastně 2013, divadlo Nacucky mělo svůj první Vlastní prostor na Vurmově 7 a v roce 2017 potom i s pomocí veřejné sbírky se podařilo přebudovat a upravit prostory bývalé prodejny Kvapil Elektro na dnešní divadlo na Cucky, tak tam je zase vlastně úplně jiný příklad toho, kdy z nějaké studentské aktivity se to postupně přerodilo v něco takhle jako institucionalizovaného, v takové organizaci. A ty jsi u toho byl až do roku 2021. Tak jaký by byl třeba od tebe návod pro dnešní mládež, která by takhle chtěla jít za nějakým snem a ze svého... Řekněme, hraní na písečku, vlastně to dopracovat až k tomu, že máš barák, ve kterým děláš kulturní program pro veřejnost. Jako ČEHO by se měl člověk chytit, aby aby se mu něco takového podařilo? Já nevím. My jsme chtěli dělat divadlo a vlastně jsme šli postupnými kručky k tomu, že když chcete dělat to divadlo, a máte k tomu zázemí? My jsme začínali v Domě armády v Olomouci a tam prostě v určitou, ve správný čas, na správném místě jsme měli vlastně všechno, co jsme potřebovali. Když jsme chtěli zkoušet, mohli jsme zkoušet, když jsme chtěli hrát, mohli jsme hrát. Byli jsme v maturitních ročnících, prostě jsme si udělali premiéru, přišlo tam 300 lidí, udělali jsme reprízu, zase přišlo 300 lidí a jeli jsme na Volkruf prostě vyhráli jsme. Jeli jsme na Jirášsku v Hronov a všechno to šlo tak samo na začátku a, a vlastně co jsme chtěli, tak to jsme jako měli, ty podmínky byly a postupně, když jsme si uvědomovali, že ty naše potřeby rostou, že chceme spolupracovat s profesionálními režiséry, že chceme spolupracovat s profesionálními herci a tak dál, tak jsme potřebovali lepší finance, lepší technické vybavení, více prostoru na zkoušení a tak dál. A tam už jsme naráželi na různé limity těch prostor, kde jsme působili a tak jsme usilovali o nové prostory, které zase po nějakých pěti letech byly vlastně tehdy prostory na Vurmově ulici, nás v mnohem limitovali a tak jsme šli do té, do té vize, že si vlastně upravíme ty prostory na dolním náměstí, kde je teda divadlo do Vlastně vždycky to bylo o tom, že my jsme nějakou jasnou vizi, co chceme dělat a narážili jsme na nějaké limity a měli jsme nějaké potřeby a myslím si, že dlouhodobě jsme pracovali s něčím, co by se dalo nazvat nějaké strategické plánování. Že prostě ty nápady, byť jsem to teď popisoval jako, takovou, jako, jako, hodně, takový, jako hodně organický proces, tak ve skutečnosti to bylo velice strukturovaný proces a my jsme šli krůček po krůčku k nějakým cílům, které se povedlo nebo postupně se je dařilo naplňovat. Až z toho byla organizace s nebo v těch posledních letech, co jsem tam byl já, tak s rozpočtem přes 10 milionů korun a s řadou stálých zaměstnanců ze spoluprací s lidmi z celé české scény, s vystoupeními na, na, významných českých festivalech, se zájezdy do zahraničí. Prostě něco se povedlo a já jsem na to pišný, ale taky jsem rád, že, že už jsem to předal dal. Vidíš teďka někde v Olomouckém kraji nějakou podobnou studentskou nebo mládežnickou aktivitu? Určitě vidím spoustu talentů, lidí, kteří mají obrovský talent a vlastně toho uvažuju vždy o tom, co pro ně můžeme jako samozpráva udělat, aby měli příležitost ten talent rozvíjet, protože co si budeme povídat ve Skandinávii, v Holandsku, v Británii, často ty talenty mají Jasně, na jednu stranu je tam větší konkurence, musí, aby, se, aby se prosadili, ale na druhou stranu mají v mnohem lepší podmínky, mají podporu mentorů, mají uh, lepší ať už nahrávací studia, sály um, a vůbec prostě celou tu kulturu k podpory na toho umění. A já u toho pak uvažuji vlastně o tom, co my můžeme dělat jako pro rozvoj těch talentů, aby nám vznikaly další jako zajímavé, zajímavé projekty. A jinak si mi trochu zaskočil, takže úplně konkrétní projekty, co rostou, asi úplně nevýjmenuju. Možná by mě napadly některé mladé kapely, ale úplně, že by tady vznikalo nějaké nové divadlo, to jsem si nevšiml. Ale taky je možná důležité říct, že v době, kdy vznikalo na Cucky, tak byla obrovská díra na trhu. Tady vlastně bylo. Moravské divadlo. Rozjelo se divadlo Tramtárie, které šlo úplně jinou cestou vlastně než na Cucky, takže tam byl obrovský prostor vlastně nabídnout části diváků něco, co chtějí nebo by mohli chtít a, a není to tady. Ještě bych se možná vrátil k těm zdrojům, vlastně, kde hledat zdroje, pokud se rozhodnu být takhle jako aktivní. Ale to se vlastně týká i té barokní sípky, protože samozřejmě ty samozprávy, to je to první, co každého napadne. Podám si žádost o dotaci obce nebo kraje nebo města, ale někdy to asi nestačí, je potřeba hledat i jinde. Ty už si zmínil, že my jsme vlastně měli tu crowdfundingovou kampaň na tu rekonstrukci prostor na Dolním náměstí, kdy vlastně se zapojila veřejnost. Ve své době to byla jedna z největších sbírek v republice. Dneska už si myslím, že zase se to posunulo a že zase proběhly jiné větší kampaně, v rámci kterých se vybraly jako mnohem větší prostředky. A my jsme hodně usilovali nebo rozvíjeli i zahraniční spolupráci, takže jsme měli i různé financování, až na té evropské úrovni nebo prostě ze zahraničí. A, ale když bych to posunul k těm památkám a oblasti, které, které, které se taky věnuju, tak třeba dneska se snažíme nějak metodicky vést obec Libava, co se týče jejich kostela, který mají vlastně přímo na návsi. Určitě víte, že obec Libava je vlastně nejmladší obec v Olomouckém kraji. Ona se osamostatnila až v roce 2016 a na jejím katastru jsou hned tři kulturní památky. A upřímně ty lidi, kteří žijí v Libavé, tak mají jiné priority, než je zrovna péče o kulturní dědictví. A když se bavíme o tom, kde se hned finance na rekonstrukci kostela povýšení svatého kříže, který je teda přímo na návsi v Libave, tak teď to říkám jako takový příklad možného financování. Tam vzhledem k té německé minulosti, Česko-Německý fond budoucnosti, určitě je tam prostor získat podporu vlastně i od těch rodin, vlastně těch vyhoštěných obyvatel z té oblasti, protože oni se tam vrací a mají zájem vlastně na tom, aby to tam vypadalo dobře. No a, a, samozřejmě každá zapsaná kulturní památka si může čerpat dotace z Ministerstva kultury z Holomuckého kraje a, a pak určitě od té obce na jimž katastru se nachází. Paní Žáková, vy jste tady v minulosti, kromě spolku u nás a kromě vašeho angažmá na Černé věži, byla taky zapojená v tělovýchovné jednotě Sokol. A já bych to hrozně teďka využil a chtěl bych, abyste zaspomínala trošku na manželé Chytilovi a na jejich přínos pro naši obec, protože si myslím, že se pořád bavíme o tom stejném, že pokud chceme, aby se tady děla kultura, aby, aby tady byly akce, aby se opravovaly památky, tak to potřebuje vždycky nějaké lídry, nějaké tahouny a troufám si tvrdit, tak jak si to pamatuju jako malý chlapec, tak tohle byla přesně ta dvojice, která ty Drahanovice nějakým způsobem vedla tak asi se mnou budete souhlasit. Ano, ano, ano. Já když se vrátím úplně do minulosti Sokola, tak to byla vlastně, řekněme, jediná kultura v obci, protože Sokolové hráli divadlo. To od, vznikli v 1910, vznikl Sokol a od té doby ano. se dělali vlastně ty kulturní akce, které teď tak nazýváme, takže se dělali divadla, hráli, plesy se dělali, a vatry na svatého uh, Jana Husa, se dělali v místech, kde už neexistuje, je to bývalá skala, která už je teď zavezená tam pod hájovnou. Jo? No a vlastně všechno, co se odehrávalo ještě v mém dětství, se odehrávalo na hřišti, které bylo tam, kde teď stojí mateřská školka. Jo? A v, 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 z těch pozbíraných fotografií se tam hrál fotbal, hrálo se tam dělalo si tam kluziště, si tam dělali, hrali se šachy tady. Jo? Opravdu to kulturně žil a všechno to tak nějak zaštiťoval ten sokol. Potom vlastně přišla změna, kdy e, přestalo cvičení u ostrých tam, na tom, jo? na staré hospodě a začalo se cvičit tady u Jónu. A i tady bylo e, pořádáno několik zábavných programů. No ale to tak pomaličku potom přešlo do osvětové besedy, která pak tady vlastně ukončila svou činnost někdy v 90. letech. A od té doby už se tady ty divadla a tady ty věci nedělali, ale více se, soustředilo na sport. No. Takže se začalo sportovat. V 63. roce se udělalo hřiště pod horkou a vznikl fotbal. Takže ta sokolská činnost se rozdělila na dvě, jako na sport pro všechny, který se věnoval pohybové aktivitě, cvičení dětí, cvičení žen a fotbalové aktivitě. No a vlastně u té pohybové vlastně manželé Chytilovi hráli velkou roli, protože od, od začátku byl pan Chytil cvičitel kluků, mužů, byl velký aktivista, co se týče vystupování na, sletech a na Spartakejádách. No a paní Chytilova se věnovala děvčatům. Potom vlastně, až nám děti trošku povyrostly, tak jsme se začali věnovat také více sokolu, také jsme cvičili s něma. No a takový gro, který bylo, tak byly vždycky dětské dny na hřišti. Tam vlastně děti vystupovaly, zapojovala se i mateřská škola, někdy škola. A to byla taková ta červnová akce ke dně dětí. No a pan Chytil potom náhle zemřel v roce 98. No a tak teda, to se teda přiznám, že je to moje myšlenka, udělat memoriál Josefa Chytila, který od té doby vlastně na hřišti probíhá. Je to vlastně sportovní disciplína, je to, aby děti vůbec viděli, že se mohou hýbat. V dnešní době děti mají problém s tady s tím sportem, že aby vůbec něco dělali. Takže tam mají atletický trojboj. Teď jsme k tomu připojili díky věži, jsme připojili pohádkovou věž. Takže teď už je to, není to jenom sokolská akce, je to taková komplexní akce a všichni uznají a myslím si, že je velice zdařila a doufám, že nám dlouho vydrží. A máte nějakou osobní vzpomínku třeba na manžele Chytilovi? Co, co se vám vždycky vybaví? No, pan Chytil, to byl takový velice poctivý človíček. A když uh, uh, jsme začali, nebo vůbec, když jsem začala žádat o nějaké dárek sponzorské, o nějakou pomoc malou, Jo, pro ty děti. On si vždycky chytal za hlavu. On říkal, to nemůžeš, jak, jak, můžeš žít za někým a řizmu, ať ti něco dá. Jo, on tady tyto věci vůbec jak si tak hrozně těžko vnímal, no ale přitom jsme díky tomu mohli těm dětem tak nějaké odměny. Vy jste potom se stala členkou té rady uh, místní akční skupiny Haná. Uh, co je místní akční skupina Haná pro nás tady, kteří to nevíme? No, městní ační skupina vznikla vlastně, ona se rysovala tak 2003-2004, začaly nějaké schůzky, 2004 byla ustanovena a letos oslavila 20 let svého vzniku. No a ten důvod byl využít možnosti dotací, které se dokázaly dovést až do vesnic. Jako to byl program rozvoje venkova, rozvinout ten venkov a ve všech oblastech. Tam jsou velké možnosti, ať je to třeba kultura, ať jsou to památky, podnikatelé, zemědělci. A zajímavé bylo, že když se vytvářel strategický plán, který se musel vytvořit, než ta skupina vůbec vznikla, tak se muselo zjistit, co v obcích chybí, co by ty obce potřebovaly když to řeknu pro srovnání, protože v zahraničí už tady tyhle aktivity fungovaly velice dlouho, takže ti tam dělali dětská hřiště a houpačky a my jsme tady potřebovali chodníky a silnice a jo, tady, velice to bylo rozdílný. No a díky tomu, že jsme tady v tomto začali pracovat, začalo to 21 obcí, přidávali se další obce a další obce, v současné době máme 49 obcí a každá ta obec si myslím, že už dokázala během té doby si šáhnout na nějakou pomoc, podporu, ať to bylo v oblasti opravdu třeba nějakého posezení, nějaké kapličky. Jo, zkrátka to, co už tam proběhlo, těch projektů, co už vlastně těch peněz, které už přišly do té obce díky tady té Řekněme, té instituci nebo tomu, to ono je to vlastně taky spolek, je, je to taky vlastně na bázi toho, že to šlo ze spodu nahoru, jo, ty myšlenky dole se přenášely nahoru. Takže si myslím, že uh, ta myšlenáční skupina má velice záslužnou práci, co se týče rozvoje venkova. A vy jste tam byla jako administrativní pracovnice, to znamená. My, když jsme tady začali dělat areál, tak jsme požádali do Lidru Plus o podporu kulturní aktivity na Černé věži. A oni nám přidělili asi 360 000 tisíc tenkrát. No a my jsme museli ty peníze profinancovat, ale účelně. Takže tady ty stánky se koupily, udělali se cedule. Jo, takový vlastně začínalo se, jo, co bylo potřeba, co se vytvořilo. A ty dva roky, to byla zkušenost. To byla kompletní administrativa jak udělat žádost, jak ji potom vyplačit. <laughs> Takže díky tomu, že jsem dělala tady toto, a krom toho jsem to již dělala do těšetic, jenom dělat takovou administrativu, ono totiž tam nebyly peníze žádné, jo? to jsme dělali zadarmo, většinou každý ten spolek začíná tak nějak zadarmo, takže v Těšeticích jsme se scházeli v kanceláři s paní starostkou Rosypalovou a dělali všechno, co bylo potřeba, všechny papíry, žádosti a takové. No a když jsem tady teda úspěšně ukončila tady to proplácení a tady ten projekt, tak mě pan předseda na regionu Hana nabídl tu možnost, že už teda se nám to narysovalo, takže už tam může být zaměstnanec tak abych se tam jako na tu administrativní budala. Takže tady na Černé věži vlastně začala tahle vaše kariéra ano, administrativní. Ano, zkušenost byla tady. A mně to přijde jako úžasný pojítko vlastně mezi váma dvěma, protože jsem si vzpomněl na to, jak Honza ještě, když vlastně byl v divadle na Cucky, měl jsem pocit, že ho vždycky hrozně bavilo vlastně vyplňovat ty žádosti o granty. <laughs> a, asi, v tom byl, <laughs> asi v tom byl evidentně i dobrý. A vy asi taky. <laughs> já už jsem to vlastně možná řekl úplně na začátku. My jsme chtěli dělat to divadlo a vlastně postupně jsme zjišťovali, že k tomu potřebujeme peníze, tak jsme se toho, tak jsme se toho nebáli a prostě jsme si o něm říkali, kde to, kde to šlo. Ale já jsem vlastně v docela brzkém věku, někdy kolem prostě 23 let, se stal dramaturgem mezinárodního divadelního festivalu, vlastně pak jsem spolupracoval i s několika dalšími festivaly a relativně brzo, a nevím přesně kolik mi bylo, ale bylo to ještě hodně před třicítkou, tak jsem byl pozvaný poprvé do grantové komise ministerstva kultury. Šlo tam asi o to, že tím, že já jsem vlastně, jak jsem byl v těch, jak jsem byl tím, tím dramaturgem těch festivalů, tak jsem Jezdil po celé republice, pak teda i do zahraničí, a koukal vlastně na představení a vybíral, co pozveme. No a když člověk takhle získává ten přehled, získává postupně nějaký statut odborníka, v uvozovkách, experta. Uh, tak, uh, tak si mě všimlo i to ministerstvo, dostal jsem se vlastně do té grantové komise, uh, později jsem tam byl opakovaně v různých komisích, nebo byl jsem v, uh, v institutu umění divadelní ústavu, byl jsem v grantových komisích hlavního města Prahy a vlastně tohle to všechno mě od té první náplně, což bylo vlastně hodnotit ty grantové žádosti, Postupně vedlo k tomu, že se vůbec zabýváte tou kulturní politikou, vlastně tím, co je za těmi grantovými žádostmi, na kterou oblast kultury by mělo jít víc nebo mít peněz, co, co prostě v tom systému lze upravit nebo změnit. Takže ano, asi jsem byl úspěšný v psaní různých grantových žádostí a určitě jsem měl výhodu, že jsem to znal trošku i z té druhé strany toho hodnotitele a v tu chvíli se toho tolik člověk nebojí a umí to správně napsat, ale vlastně hlavně se se postupně stával angažovaným v oblasti té kulturní politiky. My jsme založili asociaci nezávislých divadel České republiky, já jsem později se stal vlastně místopředsedou té asociace a tam jsem jednal vlastně za ta nezávislá divadla v České republice s různými samozprávami a bojovali jsme vlastně za ty lepší podmínky pro celý ten sektor. A to už byl takový přirozený pomalý krůček jako do té politiky, do které se vlastně Nakročil v tom roce, tuším 2020. Jo. A v, v roce 2020 jsem hned byl zvolen. A trošku k mému překvapení jsem se po těch volbách objevil nejen v zastupitelstvu kraje, ale přímo i v radě kraje a, a vykonávám tedy tu funkci, ve které jsem doteď. Chápu, někdy to člověka překvapí, jak dopadnou volby. <laughs> jsem moc rád, že si to tady teďka zrekapituloval, čím vším si vlastně prošel, protože já jsem zúžil vaše medailonky na dvě konkrétní funkce, ale Honza má taky výrazný vztah k regionu, protože je z Horky nad Moravou. Máš chatu teďka po vlastně v Seničce, že jo? Takže já bych chtěl, abychom to tady dneska uzavřeli zase takovou mini soutěží, abychom měli skóre domácí hosté, nějak to musí dopadnout. Vy máte oba na stole papír a tušku. A já bych chtěl, abyste teďka, budete na to mít půl minuty, abyste za tu půl minutu napsali všechna místa, kam byste případně turistů tady v tom regionu zavedli. Může to být i v rámci kraje dobře. Tady stačí. Tady. <laughs> tady stačí, dobře. Budeme se držet nahané, budeme se držet tady v regionu. Tak poprosím Peťu. A 30 vteřin. Můžete povzbuzovat samozřejmě diváci. Samozřejmě pak si budou muset naši hosté obhájit, proč zrovna tady to místo a co je tam k vidění. Ona se ukáže i tady na tom cvičení, eh, zkušená ruka z toho psaní žádosti o grant, že? <laughs> Původně jsem chtěl slepou mapu připravit a ah, je tady konec. Takže já teďka poprosím, odložte tušky a řekněte, kam zvete. Já jsem se měl teď z kostelce, tak eh, začínám domkem Petra Bezruče. Výborně, určitě všichni známe tady. Kdo byl v domku Petra Bezruče? No, tak dobře, dál. Berte to jako tip. Tam, tam není zase tolik, co vidět, ale je to pod naším prostějovským muzeem a nějak to musíme dát do budoucna dohromady, protože to, co se tam v minulosti stalo, tak není úplně jako dostatečné. No, když je tady vlastně dneska řeč o té sípce v Ludénřově, tak bych připomněl, že barokní sípka je i v Kostelci, která vyžaduje právě nějakou silnou komunitu a, a nápad a opravu, takže bez pochyby taky jako důležitý místo. A pak je otázka, kudy bychom se měli. Tak můžeme jet přes ten Bělecký mlín v Čechách pod Kosínřem, to můžeme vzít přes Muzeum Kočáru, Hasičské muzeum a na zámek. Nemůžeme? Já už se ztrácím v počtech. Čechy jsou jako kolik teda? Tak bodu. Tři. tři, ale to vy máte taky. Dobře, tak to se jakoby vyruší. Já jsem patriot, tak já jsem začala tady, že? Dobře. No a v Drhanovicích písem nic není, takže pak bych projel dál do, do náměště, na zámek a, a pokračoval bych. Uh, památkovou rezervací, vesnickou památkovou zónou, abych jsem řekl přesně Senička. A e, turistu bych určitě vzal na závěr do Chudobína, aby viděl všechny tři kostely. Výborně, tak to je krásný devět bodů, i když tady trošku si pohráváme s diskvalifikací za Dránovice. Ale myslím, že to je na potlesk. Paní Žáková, teď je to na vás. No teď je to na mě. No, tak Devět branek, pojďte. Už bylo toho hodně řečeno, takže Čechy třikrát, abych k Čechám ještě připojila vlastně řemeslnou výstavu, jo, Hanáckou ambasádu, která je taky umístěna v zámku. Jo, a jestli k ní můžu něco říct, tak tady s těma řemeslníkama jsem začínala. Vede to pan Sikora Sloučán, jsou to řemeslníci místní, tady opravdu z Hané a dlouho hledali místo, které našli teda všechách pod Kozířem, kde mají od, takové vystavení své výrobky, prodávají je, pořádají tam různé akce. A je to velice milé, protože oni zavedli takové něco, jako jak je regionální produkt, tak zavedli glétování a tady ti řemeslníci, kteří se tím úplně neživí, ale dělají to pro radost, jsou oglé je to takovou speciální vařečkou a je to velice milá akce. Už jich proběhlo několik, takže už těch řemeslníků je kolem 30 ogletovaných. Takže ty bych přidala ještě k těm Čechám. No v náměstí tam je teda zámek, ale i pozůstatek hradu, což je taky takové zajímavé místečko. A v Konici samozřejmě zámek konický, Modrahanovice tady naši Černou věž. Galerie to je, není to památka, ale je to také místo setkávání, takže si ho můžu vyjmenovat. V Ludeřově naši sípku, tu nemůžu zapomnět. A ve Střížově zahraniční železnici, což je úplně jiný produkt, ale je velice naštěvované a je taky hodně zajímavý. Abych se rozjela ještě dál do okolí, ale nebyl prostor. No, takže to vypadá, že 11.9. Dneska vítězí domácí. <laughs> Ale pro nás jste samozřejmě vítězí oba dva a já vám moc děkuji za účast v naší dnešní talk show. Takže děkuji paní Zdence Žákové. Těšilo mě. A děkuji Honzovi Žůrkovi. Děkuji za pozvání. Mějte hezké odpoledne.